Dámy a pánové, Krakonošová Sovika tentokrát zaletla do obce Lichnov, okres Bruntál, kde pro vás máme tento rodinný dům, 4+1, opodlové ploše 100 metrů čtverečních, který lze užívat jak celoročně, tak víkendově. Brizolitová omítka a břidlicová střecha je něco, co vás nikdy nezradí. Tato omítka vydrží i více jak 100 let. Tak a na závěr zhrnutí, tento rodinný dům 4+1 opalové ploše 100 metrů čtvereční, který má vodu jak obecní, tak ze studny, je tady elektrika, je tady plyn, vytápění krbovými kamny s výměníkem, krásná zahrada, překrásný výhled, na klidném místě v Lichnově a navíc tady rostou skvělé jablíčka a hroznové víno. A zbytek informací naleznete na našich webových stránkách krakonošrealitiakem.cz a nezapomeňte sledovat náš Facebook, protože Sojky tam dávají aktuální informace o tom, co se chystá. Mějte se hezky a těším se na prohlídce. Ahoj!